dělá. Teorie systému stačí, perspektivy opravdu nebude to teorie systému, jak by vám ji vykládali na nějaké technice. Vytáhneme z ní jenom to, s čím se asi tý nebo o té podobě setká. Já bych začal s velmi starým příběhem. Když jsem studoval, tak byla taková oblíbená pracovní nebo koho, v okamžiku, kdy člověk nastupoval, šel tady k přijímačkám, tak musel potvrdit nebo souhlasit s tím, že se zúčastní letní pracovní aktivity, nebo jak se to jmenovalo. Znamenalo to, že po prázdninách před prvním ročníkem bude někde do nějaké fabriky nebo na nějakou stavbu dělat pomocné práce. Bylo to úplně dobrovolné, takže člověk mohl říct, že nepůjde, a zajímavé je, že všichni teda, kdo tam byli v tom ročníku, tak to byli ti, kteří řekli, že budou. Takže než jsme se setkali spolu tadyhle v lavici, tak jsme se setkali těch lopat a nějakých těch strojů a takovej obzvláště zajímavá kratochvíle byla v roce 77, kdy se řada našich budoucích pedagogů setkala, která jsou tam skoro samý pedagogové, plus jedna nedávno odvolaná ředitelka zoologické zahrady, se setkali ve Frutě Moko, kde vyráběli kompoty a sirupy jako šťávy do vody. No a bylo to zajímavé, jako určitě pro budoucí studium to bylo hrozně důležité, ale zajímavé tam bylo takové jedno místo. Se pojďme si, nemám to tady. Musíte si to představit. Byl to zhruba tak velký sál, jako tahle ta místnost. Z jedné strany tam vyjížděly špinavé flašky od syrupů s těma chcíplýma myšma velký, co tady dál. Tam to projelo nějakým rouhem a nějakýma těma. Z druhé strany už vyjížděly bedničky s krásně svítícíma lahvema se jahodovým syrupem. No a bylo tam několik pracovních míst, všechny byly vynikající, bylo to opravdu nezapomenutelný zážitek, ale když tam člověk stál těch 8 hodin u pásu a takhle tam prostě sundával ty lávičky, no perfekt, ale jedno místo bylo vtipný. Vypadalo zhruba takhle, tady odsaď šly bedničky po pásu, tam prostě jel pás bedničkama a tadyhle přijížděly ty flašky a tady stály tři maníci nebo prostě muži i ženy to byly a vkládali ty lahve do těch bedníček a to tady jim to utíkalo. My jsme se většinou znali, protože jako z různých olympiád a tak to nebylo, že se přijímalo jako 200 studentů jako dneska, tehdy nás bylo v ročníku 20. A to byl relativně silný ročník, 5 let po nás byl ročník třeba kolega Frinta, tak těch bylo asi 10. Takže tehdy jako opravdu to byli lidi, kteří se znali z třeba biologických olympiád z celé republiky, ale prostě většinou jsme se znali a byli jsme kamarádi. A nebo jsme se tam s kamarádi. Ale tady ten jsme se tehdy vždycky málem poprali prostě. Tam ze začátku prostě nastoupili tam tři kamarádi a po půl hodině už tam lítali nejen silný slova, ale dost často ty bedníčky. Připomínám, práce jednoduchá, rovnat flašky do bedníček, práce snadná, v podstatě by to zvládnul i jeden člověk a byli tam tři. No, nevydržel by to celou dobu, ale byli tam tři. Tak, a co bylo na tady tom pracovišti tak zvláštní, že tam došlo k tomuhle překvapivému jevu. A já vám to prozradím a naschvál vrátíme se k tomu na konci té přednášky. Bylo to moje první velmi intimní setkání s teorií systému. Tak doufám, že jste rozpoznali aspoň některé pedagogy. Tak. Vymezení teorie systému.
teorie systému, když to vezmeme učeně, tak je to souhrn tematicky zaměřených odvětví. Patří tam třeba teorie regulace, teorie automatů, teorie jenže zároveň jako je to taková nějaká jako společná součást slovníků různých vědních oborů. Když se setkají příslušníci dvou velmi nepříbuzných oborů, tak každý mluví vlastně úplně jiným jazykem. Ale ty slova, kde se to protlo, tak to jsou ty slova teorie systému. Prostě určitý prvek systému, vazba mezi prvky, zpětná vazba, tak to jsou signál, to se vyskytuje vlastně ve všech oborech. Takže tam se to protíná, a to je taky jeden z důvodů, proč jsem to zařadil tady tu přednášku na této kurzu. Teorie systému nebo tenhle ten společný slovník je vlastně vytváří pojmové prostředí moderní vědy. A vědu můžeme chápat u konkrétní jednu vědu jako speciální teorie systému, speciální pro tu a tu oblast. Studuje tu a tu, ty a ty systémy, studuje filogenetika, ty a ty fyziologie a tak dále, ty a ty chemie podobně. Takže první takový slovo, který je zcela univerzální, je systém. Co je to systém? Definovaný soubor množina prvků, respektive podsystému, a definovaný soubor vztahů mezi nimi. No ale tahle definice je taková hodně školomecká. Existuje ještě druhá definice, která vypadá naopak taková jako příliš laická. Soubor prvků, který se ve stanovených vztazích projevuje jako něco celého. Vypadá to divně, jo, co je to za definici. Ale ono ve skutečnosti, tahle definice je vlastně přesnější, tady víc k jádru toho problému. Ono, uvidíte za chvíli vlastně. Takže nejdřív ještě to názvo sloví, ať se nám dobře povídá. Takže, systém se skládá z prvků. A pod systém. Je tam vlastně taková hierarchická struktura. Úplně nad ně je ten prvek. Tam už nám nezajímá, co je vevnitř. Tam nepředpokládáme, že by měl nějakou strukturu pro tu chvíli. V té dané vědní oblasti. Nad tím je pod systém. Pak je ten vlastní systém. A někdy v některých souvislostech je dobrý mluvit o nadsystému. Protože je ten systém, třeba ten organismus, ten živočich, je součástí nějakého ekosystému. Takže to, že třeba nám nevidíme malinký jedince v té populaci, může být daný tím, že prostě se tam nenarodí, ale může to být daný tím, že je tam nějaký predátor, který všechny ty malý před náma vyžeral. Takže když studujeme ten systém, zajímá nás, proč teda velikost síkorek je od tolik a tolik gramů do tolik a tolik gramů, tak jsme mohli začít studovat ty geny a geny s kvantitativním účinkem a tak dále. Ale třeba bychom ten jev nevysvětlili. Zdálo by se nám, že tam mají být ještě ty malý, že z toho systému to tak vypívá. Ale ono to může být tím, že jsme neuvážili, že ten systém, který studujeme, tu populaci síkorek, je součástí nějakého nadsystému a že tam je třeba ten predátor, který ty malý vyjovává. Tak, každý systém, ale i každý podsystém má nějakou strukturu. Systém, jaký je vztah mezi systémem a soustavou. Soustava je vlastně ta konkrétní implementace nějakého abstraktního systému. Jo, ten týž systém můžeme implementovat do bílkovin a nukleových kyselin, máme ten organismus, ale my ho můžeme implementovat do nějakých soustavy rovnic,
anebo do nějakých součástek počítače, třeba analogového. A je to ten týž systém, ale je to jiná soustava. Prostě ta konkrétní implementace toho systému se jí říká soustava. Čím je tvořena struktura systému? No, tvoří prvky. Každý prvek je charakterizovaný vstupy a výstupy. Přičemž prvky můžeme dělit na vnitřní a okrajové. Ty okrajové mají alespoň jeden vstup nebo alespoň jeden výstup, které je zároveň vstupem a výstupem celého toho systému. Zatímco ty vnitřní prvky systému komunikují vlastně jenom mezi sebou a nikoli s okolím toho systému. Co je to vazba? Vazba mezi prvky, to je to, co tady je znázorněný těma červenýma čárkama nebo šipčičkama, to je působení výstupu jednoho prvku na vstup nějakého jiného prvku. Zpětná vazba, to je, že nějakým způsobem ten prvek působí přímo nebo zprostředkovaně sám na sebe. Jo, že tady vlec, vidíte, že působí semhle, tady je výstup, ale to působí sem, sem, sem a zpětně to bude působit na něj zase. Jo, tak to je zpětná vazba. No a chování systému, to je průběh hodnot výstupních veličin. Přičemž nikoliv jenom těch výstupních veličin, těch vnějších prvků, to znamená to, co vidíme z vnějšku, to je působí ten systém, ale i to působení, ty vazby mezi těmi vnitřními, průběh hodnot těch výstupních veličin na vnitřních i vnějších prvků toho systému. Co je to signál? No, hmotný nosič informace. Může to být cokoliv. No, elektromagnetické vlnění, nápis prostě na plotě, nebo prostě nějaký gesto, kterým se předá informace z jednoho prvku toho systému na jiný prvek toho systému. Prostě bez nějakého hmotného nosiče to vlastně nejde. Jak znázorňujeme strukturu systému? No, k tomu nám slouží bloková schémata. Vidíte, že můžou být různě podrobný, někdy nám stačí takhle ty prvky toho systému nebo podsystémy toho systému znázornit takovýma krabičkama a ty vazby znázornit takhle těma šipčičkama. Někdy, když to chceme mít podrobnější, tak můžeme tadyhle udělat takový grafy, který nám říkají, jak závisí ta výstupní veličina tady toho prvku na vstupní veličině toho prvku. Takže takovýhle blokový schéma si můžeme udělat a můžeme studovat, jak se nám takovýhle systém bude chovat. Minimálně jsme si ho popsali, ale v mnoha případech, když to takhle popíšeme, tak pochopíme vlastně, jak funguje a proč k němu uvnitř něho dochází k těm a těm jemu. Třeba to, proč jsme se pohádali, nebo v té furtě mohlo. To je zajímavé jev. A když si namalujete správně strukturu toho celého systému, to je, jak to tam chodí, tak na to přijde. Typy systémů. No, systémy rozlišujeme se spojitým a nespojitým chováním. Počítač je třeba systém s nespojitým chováním, ten normální počítač, co vám stojí na stole, protože tam ty změny jako k ním dochází jenom tak, jak je ten takt toho procesoru a mezi tím se k ničem nic neděje. Naproti tomu, kdybyste měli analogový počítač, to jsou relátka podspojovaný drátkama a zesilovače to, že na jednu stranu dáte napětí a někde měřák vám ukazuje, jak tam probíhá, jak silný
kolik tam probíhá třeba proudu, nebo jaký je napětí někde jinde. Dá se tím velmi dobře řešit soustavy diferenciálních rovnic, analogovýma počítačem. Tak tam je to systém ze spojitým chováním, pochopitelně, že tam, jak to kvantifikováno, tam se to mění spojitě. Systémy můžeme rozlišovat uzavřené a otevřené, přičemž ta uzavřenost a otevřenost, to je, jestli je to uzavřený z hlediska hmoty, energie nebo dokonce informace. No, jestli to komunikuje s okolím, že by si to vyměňovalo buď všechny tyhle ty tři věci, nebo jenom některý z nich nebo žádný. Systémy můžou být s pravděpodobnostním nebo deterministickým chováním, stochastickým nebo deterministickým chováním. Tohle to nebudeme dál rozebírat, ať to popoženeme trochu dopředu. A co je důležité, systémy jsou se zpožděním a bez zpoždění. Ty systémy se zpožděním, to jsou vlastně systémy s pamětí, kde je vždycky nějak, jakmile je tam nějaký zpoždění, tak ten systém má vlastně paměť. A u systému bez zpoždění, ta kombinace signálu na výstupech toho systému záleží na, jenom na momentální kombinaci signálu na vstupu. Pakli máme ovšem systém s pamětí, tak tam to záleží nejen na momentální kombinaci signálu na vstupu, ale na tom, taky na kombinaci signálu v minulosti. No a důležitý na těch systémech je nějaký zpoždění, a v biologii je to skoro vždycky, tak je to, že tam dochází k oscilaci, že tam se to chování toho systému může nějak periodicky měnit, jo, že to tam osciluje. V některých případech jako jsou ty kmity netlumený, někdy je to tlumený, někdy se i to zesiluje a někdy dokonce může vzniknout chaos, které je hrozně složitý to chování a nedá se vlastně předem říct, jak se bude to vyvíjet. Tak, já bych se vrátil k té zpětné vazbě. Zpětná vazba definice přímé či zprostředkované působení signálu z výstupu na vstupy stejného systému. Tadyhle vidíte přímé působení tady z toho výstupu rovnou na vstup. Tady máte zprostředkovaný, je to působí než na tenhle prvek a ten zase působí zpátky na vstup tohohle prvku. Zpětnou vazbu můžeme rozlišit na negativní a pozitivní. Negativní zpětná vazba, tam zvýšení výstupní hodnoty, která se přivádí na vstup, způsobí snížení této výstupní hodnoty v dalším kroku třeba. Jo? Se zvýší výstupní hodnota a přivede se to na vstup, tak to vede k tomu, že se v dalším kroku sníží tahle výstupní hodnota. Takže se to udržuje vlastně, zpětná vazba to udržuje jakoby v rovnováze. Když dojde k vychýlení, vzroste výstupní hodnota, tak se ten inhibiční signál vlastně převede zpátky na vstup a vede to k tomu, že se ten výstupní signál zase sníží zpátky. Zpětná vazba pozitivní, tam zvýšení výstupní hodnoty přiváděné na vstup způsobí zvýšení této výstupní hodnoty. Tady máte příklad, tady tudy vtejká do nádrže voda, tady je plová, který je tady na jednom kůsi napevno uchycený, na takový kladce vlastně. A když se zvedá, když teče třeba kolísá plav v tom potrubí, když tam přiteče víc vody, plovák se zvedne a tím pádem se to tadyhle, ta kladka se tam jako zasune a omezí přítok vody do té nádrže. Tím pádem tady ta hladina zase poklesne plovák, tadyhle se to zasune jako by níž a zase vidíte, tady je to děravý, takže tam ty vody poteče víc.
Jo, takže se to vrací a udržuje se stálá hladina vody, nehledě na to, že tadyhle tlak otupí kolísa. No a tady máme příklad pozitivní zpětné vazby. Vidíte, že je tady stačí trošku jinak udělat ta hladka a v okamžiku, kdy poklesne tlak vody v potrubí, poklesne nám plova, zasune se tam tahle ta hladka, díky tomu o to míň té vody začne přitýkat, zase poklesne hladina vody, zase poklesne plova, o to víc se to uzavře a tak dále. Vede to se nejspíš k tomu, že tady ta voda úplně víc přestane. Jo, takže malý signál se tímhle tím znásobí. Malý výkyv tlaku vody v tom potrubí vede k tomu, že se to úplně celý několika krocí uzavře. Nejstarší využití principu negativní zpětné vazby je tady ten Vattův regulátor parního stroje. Třeba na parní mlejnu bylo potřeba, aby se otáčel ten mlejn stejnou rychlostí bez ohledu na to, jak dobře zrovna hoří jako v tom kotli, který vyráběl tu páru. Takže jak toho dosáhnu? No, k tomu kolečku, co se má otáčet konstantní rychlostí, se přidají takovýhle těžký koule, které když se začnou točit dokola, tak se krvačností se zvedají a tím pádem otevírají tadyhle tu klapku a vypouštějí přebytek páru. Takže snižují tlak v tom parním kotli a tím pádem se zpomalí otáčení tadyhle toho kola a poklesnou tadyhle ty koule, nevím, jak se jim říká, a je to někdo ví. A zavře se platka a stoupne plat v tom kotlu. No, takže je jedno, jak dobře se topí pod kotlem, docela širokým rozmezí jako ty energie, to furt se otáčí stejnou rychlostí díky tadyhle tomu regulátu. Ono, tohleto má obrovský význam samozřejmě v technice, i dneska, jako dneska většinou neregulujeme páru, ale něco jiného. V mnoha technických zařízeních se využívá tadyhle princip negativní zpětné vazby. Atomový elektrárně, víte, že se, aby to nevybouchlo, aby tam prostě byl stálej, jako stálá výroba té energie, tak se tam, když se zvýší teplota, tak se tam zasunou ty tyče uhlíkový třeba a tím pádem se zmenší intenzita té štěpné reakce, poklesne teplota, tyče se automaticky vysunou. Jo, to nedělá nějaký operátor, to je udělané technicky, tohle ten princip té negativní zpětné vazby, která hlídá, aby tam nemohlo dojít k atomovému výbuchu vlastně. Naopak, pozitivní zpětná vazba je v atomové bombě. Víte, že čím víc se rozštěpí atom, tím víc je tam těch částic vysokoenergeticky, takže zase o to víc rozštěpí dalších atomů, takže zase stoupne počet těch částic, takže to vede na konec k výbuchu. V přírodě negativní zpětná vazba znáte třeba ve fyziologii regulace hladiny glukózy v krvi pomocí příslušných hormonů, tam je krásně funguje negativní zpětná vazba. Pozitivní zpětná vazba, přenos nervového vzruchu, tam je potřeba, aby neuron buď dával signál, anebo nedával, ale nic mezi. V některých
miliard neuronů. To tak není, ale u toho typického, tak tam buď máme aktivní, má dávat signál, nebo nemá. No a jak to udělat pomocí té depolarizace té membrány? No tím, že tam máme membránové pumpy, pory, který okamžiku, kdy dojde k depolarizaci membrány, aspoň částeční, tak se povotevřou, pustí tam jonty další, takže dojde k ještě větší depolarizaci. Díky tomu tam proniknou další jonty, takže stačí malá výchylka a otevře se to celý. A ta odpověď toho systému, to, že teda vystřelí ten neuron signál, ta není ta velikost úměrná množství toho aktivačního signálu, ta je vždycky úplně stejná, protože to nakonec vede k úplnému otevření toho těch pórů. Takže pozitivní zpětná vazba je využívaná jak v technice, atomová bomba, tak v přírodě, třeba ty neurony. Našli byste i další. Uvidíme, jestli najdete, až vás budu zkoušet nějaký další příklad. A význam zpětných vazek ve vědě, to je taky důležitý. Protože okamžik, když se vám podaří ve vašem oboru, v těch systémech, které studujete, najít nějakou zpětnou vazbu, ať už je to negativní zpětná vazba, nebo pozitivní zpětná vazba, tak ten váš článek bude hrozně zajímavý pro každýho, protože každý hledá zpětný vazby a potom ví nebo neví. Zná to a líbí se. Takže když si to přečte reviewer, který jako o té problematice, co vy řešíte, nic neví, takový je většina a editoři už vůbec, tak pozná, že jste popsali novou zpětnou vazbu toho systému. A uvidí, to je skvělý, tohle to je něco novýho a tohle se musí publikovat. Takže zpětný vazby, hledejte zpětný vazby. Kdykoliv se vám to povede, tak jako je to výborný a je velká pravděpodobnost, že ten váš článek snadno pronikne do kvalitního časopisu. Tak, závěr. Základy teorie systému se nám v mnoha oborech můžou velmi hodit. Přinejmenším, když už nic jiného, tak ten její pojmový aparát. A objev nové negativní i pozitivní zpětné vazby je vždy nesmírně zajímavý a buďte na něj vděční. Tak, a co ten Mokov? Co se teda dělo v tom Mokově a proč mě to přivedlo k té teorii systému, ačkoliv teda samozřejmě biologů nikdo teorii systému úmyslně nevykládá, kromě mě. Tak, co se tam dělo? Jak dokážete vysvětlit ten průšvih tadyhle z toho kultíku, kde tamhle odsaď přijížděly bedničky a tamhle odsaď ty flašky a proč se tam všichni poprali? Ale to ještě dopadlo tak, že buď tady byl někdo, kdo teda usilovně makal a tadyhle stáli a koukali tak na něj a nic nedělali. A nebo teda naopak, že tamhle někdo usilovně makal a tyhle ty dva se na těch tak dívali. No, dokážete přijít na to, co se tam mohlo dít? Co tak zajímavého tam bylo? No, zpětná vazba. A jaká zpětná vazba, když to vedlo k průšvihu? Pozitivní zpětná vazba. A kde se tam dala? V čem byla ta zpětná vazba? Ano. Stačilo, čím víc tak někdo z nich pracoval, tím víc musel pracovat v dalším kole. Jo? Protože představte si, že tadyhle ten se zapomněl, nebo prostě to fluktuje ta rychlost práce. Místo jednou za dvě vteřiny to tam dal, jednou za jednu a půl vteřiny do té bedínky. Tak
tamhle tomu dojelo míň flašek. Takže musel zpomalit. A dal tam teda ty dvě flašky, ne jednou za dvě vteřiny, ale jednou za tři vteřiny, nebo za čtyři. Takže tady z tomu dojela bedýka, která byla prázdnější. On musel teda zrychlit, aby ji doplnil, aby odjížděla plná bedýka. A tím pádem tamhle tomu už toho dojelo ještě nic. Takže tomu už nedojelo nic. Ale tenhle toho začal mít málo. Takže prostě taky pracoval mý, takže tenhle ten už matl černé a ty zbýlí ho pozorovali a ani, i když nechtěli, tak se, když chtěli, tak mu nemohli pomoct. Takže prostě bylo to chybně želaný, nenamalované se to blokový schéma, jinak by věděli, že, to, že bedínky i ty flašky se přijde z jednoho směru. A pak by tam stačili v pohodě dva lidi a krásně vystřelili. Tak, vidíte, že teorie systému je důležitá a zajímavá. Tak, pět minut přestávka.